Jmenuji se Věra Štěpková, je mi 81 roků. Těší mě všechno, chodím na angličtinu a vždycky říkám I am very, very happy. A žalobkyně na to, a co bych jako měla dělat. Vy si myslíte, že přijdete a já kvůli vám zbourám novou ohradu? Prostě jsem konečně taková nějaká volná v tom důchodu. Víte, že člověk má možnost dělat to, co vás těší, to, co vás zajímá, i když samozřejmě jako všichni důchodci času je málo, že jo, v důchodu. Teď prostě si dělám svým tempem, pracuji, odpočívám, bavím se, hodně čtu. Mám kamarádky, s kterými si občas zajdeme do nějaké cukrárničky, anebo jen tak do parku v létě, když je hezky, tak posedíme. Vadilo mě to, že děti hovoří anglicky, dokonce už i vnoučata hovoří anglicky. Jestli by si se na to podíval, jestli to mám dobře napsané. To má být A potom mě taky vadilo, že čtu knihy anglických autorů, kteří citují celé věty v angličtině a já nevím, co znamenají. Takže jsem si pořídila asi 5 slovníků a prostě jsem se do té angličtiny začlenila. Tak jak se třeba řekne máma? Mother. Syn? Son. Ale to není jenom o angličtině, to je o takovém, bych řekla, společenství lidí. Víte, jelikož jsme tam vrstevníci, všichni jsme přibližně stejně staří, tak si navzájem stěžujeme, tuhle mě bolí, tuhle mě píchá, vnouček má horečku, je doma a tak dále a tak dále. My jsme měli 91letou babičku, která zaplať pánbu se dožila těch 91 let a starali jsme se o ní. Prostě jsme s ní jezdili k lékaři, doma měla veškerou pomoc, prostě čerstvé jídlo, čerstvé prádlo, všechno. V té době by se člověk tak nějak žiníroval nebo styděl, nebo prostě moji rodiče, kdyby to vyšlo najevo, že prostě oni na tu babičku takzvaně berou, v uvozovkách berou peníze. Tehdy to tak nebylo, tehdy jsme to nevyužívali, je to velká škoda. I když jsme jí ze svých prostředků dopřáli všechno, co potřebovala, tak samozřejmě s tou podporou by mohla, která dneska existuje a kterou já strašně vítám, že ty lidi prostě se o ty svoje stařečky mohou postarat i finančně, mohou jim dopřát víc, než prostě jsme mohli my. No.